Dobrý den, jmenuji se Berg Hedges a jsem autorem knížky Nosit vědra nebo stavět penězovod. V knize se hovoří o příběhu dvou kamarádů Pavla a Bruna, kteří si pro dosažení své finanční svobody vybrali různé způsoby. Za chvíli uvidíte animovanou verzi jejich příběhu. Pohodlně se posaďte a pozorně sledujte tuto důležitou životní lekci. Daleko odsud, v jedné malé vesničce, poblíž krásného údolí, žili dva kamarádi. Pablo a Bruno. Oba byli mladí a snili o lepším životě. Často si vyprávěli o svých snech a o tom, jak by se chtěli stát nejúspěšnějšími lidmi ve vesnici. Těžké práce se nebáli a tak hledali příležitost, jak by si mohli splnit své cíle a uskutečnit své sny. Jednoho dne se příležitost naskytla. Starosta vesnice se rozhodl, že najme dva muže, aby přinášeli vodu od horského pramene přes údolí do vesnice. Odměna za tuto práci by závisela na množství vody, které by bylo do vesnice doneseno. Bruno a Pablo se nadšeně pustili do práce. Každý den od rána do večera nosili vědra od pramene do vesnice a zase zpátky. Pracovali těžce a zásobovali vesnici vodou. Večer se vraceli domů se mzdou za svoji denní práci. Bruno byl spokojený s prací i s penězi, které si vydělal. Byl si jistý, že díky této práci by mohl uskutečnit své sny. Bruno si pomyslel, že kdyby nosil větší vědra, mohl by přinést pokaždé více vody a zvýšit tak svůj příjem. Byl přesvědčen, že díky většímu příjmu by si mohl brzy pořídit krávu i dům, který si přál mít. Nyní byl ale nespokojený Pablo. Na konci pracovního dne necítil ruce ani záda a byl naprosto vyčerpaný. Hledal snadnější způsob výdělku. Jednoho dne dostal Pablo nápad. Což takhle postavit vodovod, který by přiváděl vodu od horského pramene dolů do vesnice? Díky vodovodu by vesnice měla víc vody a nebylo by třeba nosit vědra k pramenu a zpět. Rychle se pro tuto myšlenku nadchnul a začal plánovat. Pablo se samozřejmě podělil o svůj nápad s přítelem Brunem a požádal jej, aby se k němu připojil a společně tak vystavěli potrubí. Bruno měl pocit, že je to bláznivý nápad. Bruna zajímaly pouze věci, které si mohl pořídit hned a přemýšlel, jak si na ně rychleji vydělat. Připadalo mu, že stavbou vodovodu by se vydělávání peněz zpomalilo a splnění jeho cílů oddálilo. Takže raději vzal větší vědra, chodil víckrát tam a zpět a nosil a nosil. Byl si jist, že tato metoda mu zabezpečí větší výdělek. Pablo se rozhodl, že tedy vodovod postaví sám. Věděl, že to nebude jednoduché a že mu zabere hodně času, než stavbu dokončí. Pablo také věděl, že mu to může zabrat i několik let. Zcela zaměřil svoji mysl na tento cíl. Ale mezitím každý den pracoval a nosil vodu stejně jako dřív. O víkendech a ve svém volnu ale tvrdě pracoval, prokopával kamenitou půdu a stavěl vodovod. První měsíc jeho práce nebyla ani vidět.
Bruno a ostatní vesničané se mu posmívali a dobírali si ho. Říkali mu: Pablo, ten, co staví vodovod. Mezitím se Brunův příjem zdvojnásobil. Už si také koupil krávu a větší dům. Jeho životní styl se změnil. Čas po práci trávil v baru a užíval si své těžce vydělané peníze, které získal nošením vody. Bruno si ale neuvědomoval, že se jeho organismus začíná každodenním nošením věder opotřebovávat. Jeho obličej byl strhaný a tělo unavené. Brzy začal přinášet méně a méně vody, protože byl vyčerpán a na konci svých sil. Měsíc za měsícem Pablo dřel. Brzy minul rok a po něm další. Konečně Pablo dokončil svůj vodovod. Už nemusel nosit vědra a zásobovat vesnici vodou. Pablo nyní dostával více peněz než kdy předtím. Voda nepřetržitě přitékala do vesnice, když Pablo spal, jedl a dokonce i tehdy, když byl na dovolené. Voda prostě stále tekla. Pablo byl šťastný a pyšný na svoji vizi, vytrvalost a tvrdou práci. Nyní jeho příjmy proudily tak, jak voda proudila potrubím. Příběh Bruna a Pabla je odrazem života. Jejich práce symbolizuje to, co většina lidí dělá, aby si vydělala peníze. Bruno je vydělával nošením věder. Chodil sem a tam, nosil vědra od pramene do vesnice a vyměňoval svoji práci za peníze. Když chtěl mít vyšší příjem, musel si pořídit větší vědra a chodit s nimi častěji. V reálném životě je obvyklé zvyšovat příjem větším množstvím práce. Například prací přes čas nebo druhým zaměstnáním. Svá vědra zvětšujeme i tím, že přijímáme lépe placené pozice, což ovšem často znamená, že v práci trávíme více času. Většina z nás vyměňuje čas za peníze, jako to dělal Bruno. Všichni víme, že každý člověk má k dispozici pouze 24 hodin denně a že není možné celou tuto dobu využít k práci. Nejtěžší čas nastává ve chvíli, když už nejsme schopni vyměnit čas za peníze kvůli věku, zdraví nebo jiným důvodům. Potom se naše příjmy zastaví. Nyní si pojďme zopakovat, co udělal Pablo. Pablo velmi chytře nevyměnil všechen svůj čas za omezený příjem, ale využil jeho část k tomu, aby vybudoval vodovod. Věděl, že bude mít postaráno o jistý a nepřetržitý příjem, kdykoliv voda proteče potrubím. Stálý příjem by přitom nebyl přímo úměrný času, který by musel denně odpracovat. Pablo věděl, že jednoho dne mu už možná věk ani zdraví nedovolí vyměnit zbývající čas za peníze. Pablo věděl, že výstavba vodovodu se neobejde bez těžké práce, ale byl si také vědom, že ji stačí vykonat pouze jednou. Po dokončení vodovodu Pablo už jen hlídal a udržoval tok vody, aby si zajistil stálý příjem peněz. Pablo nám ukázal, že k získání příjmu nemusíme vždy přímo vyměňovat čas za peníze. Existují lepší způsoby. A jak jste na tom vy? Jste jako Bruno, který vyměňoval čas za peníze? Nebo byste raději chtěli být jako Pablo, který vybudoval potrubí, udržoval je a zajišťoval si tak stálý příjem? Líbilo by se vám, kdybyste mohli využít podobný nápad?
Poraďte se s člověkem, který vám zapůjčil tuto prezentaci. S výstavbou vlastního potrubí můžete začít již dnes.